je záznam o SCP-3004. Některá jména či lokace mohou být cenzurované z důvodu jejich ochrany. Subjekt SCP-3004. Kategorie neutralizované. Speciální zadržovací procedury. Hrozba, kterou SCP-3004 představovalo, zůstává neaktivní. Zadržení SCP-3004 je zaměřeno na zajištění artefaktů spojených s náboženskou skupinou Caitlyd. Archeologická naleziště v Irsku a Walesu jsou z tohoto důvodu blízce sledována. Nalezené artefakty budou zabaveny, zapsány a spáleny. Veškeré záležitosti týkající se SCP-3004 spadají pod teologické oddělení. Pokud nastane jakákoliv událost, která by mohla souviset s SCP-3004, musí být okamžitě upozorněn ředitel Clark. Předpokládá se, že SCP-3004-1 bylo zničeno nebo jiným způsobem vypuzeno z naší materiální roviny a není tedy třeba jeho zadržení. Veškeré informace ohledně existence druhu Cicadeta lukulenta byly vymazány z obecného povědomí vzhledem k jeho spojení s SCP-3004. Popis. SCP-3004 označuje sérii anomálních událostí spojených s rituály druidského kultu známého jako Caitlyd, téže známého jako zpěvači. Skupina působila především v Irsku od 15. do začátku 19. století. Ví se, že jejich víra úzce souvisela s životním cyklem dnes vyhynulého druhu Cicadeta lukulenta, téže známý jako cikáda vytrážová. Díky společnému úsilí několika skupin předcházejících nadaci, včetně Vatikánské kongregace aktů mimo náš svět a Královské společnosti pro zadržení abnormalit, byly veškeré informace o SCP-3004 a zpěvačích zničeny kvůli zadržení SCP-3004-1. Jelikož bylo SCP-3004 zničeno, ustala aktivita entity SCP-3004-1. Události SCP-3004 se soustřeďovaly na vyobrazení spojená s obřady zpěvačů. Tyto události nastávaly nejčastěji při oslavách spojených se vstupem dětí do dospělosti, když jim poprvé vypadne přední zub. Při těchto událostech do našeho časoprostoru vstupovala božská entita SCP-3004-1. Zdá se, že události SCP-3004 byly výsledkem toho, jak SCP-3004-1 interagovalo s materiálním světem. Není známo, kdy SCP-3004-1 začalo reagovat na víru zpěvačů. Přestože existují zvěsti o různých událostech SCP-3004, je pouze velmi málo skutečných zpráv. Umělecká stvárnění událostí SCP-3004 ukazují jedince druhu Cicadeta lukulenta vylézající z otvoru na obličeji, což údajně vedlo k udušení mnoha lidí. Psaný záznam popisuje spatření anomálně velkého jedince Cicadeta lukulenta, pravděpodobně SCP-3004-1, na obloze. Pohlédnutí na toto stvoření údajně způsobovalo bolestivé vředy a symptomy nemoci z ozáření. I přes tyto události však zpěvači pokračovali v praktikování svých rituálů, což způsobilo jejich nucené zničení. SCP-3004-1 byla entita, která interagovala se zpěvači skrze rituály a způsobovala tak události SCP-3004. Velmi málo se toho ví o jejich pravé povaze, ovšem předpokládá se, že se jednalo o jakousi myšlenkovou formu nebo extradimenzionální bytost, která náhodou odpověděla na rituály zpěvačů. Veškerá existující data naznačují, že SCP-3004-1 byla pistifágní entita úrovně 3. Následuje archivovaná zpráva J. Clark, S.J. Vzhledem k intimní povaze subjektu, mohu pouze doufat, že ti, co tento spis čtou, mě s boží pomocí znají a já znám je. A jeho aktuálnímu neutralizovanému stavu se pokusím tento spis zkrátit. Netoužím po slávě. Jste mý kolegové a já věřím tomu, že není důvod ukrývat pravdu. SCP-3004-1 je bohem, pokud ji tak chcete nazývat. Božstvo je stvořením s uzákoněnými rituály a vírou.
Jeho existence nijak neotřásá mou vírou. Nic jí nikdy neotřáslo a já pochybuji, že zvědavá myšlenková forma, kterou přitahují cikády a příroda, mou víru zdolá. Ta věc není všude přítomná, ani vševědoucí. Naopak, její omezení jsou zřejmá. Bez rituálů a věřících ustala veškerá aktivita SCP-3004-1. Doposud jsme nezaznamenali žádné další události. Vůbec. Popravdě, to, co nám zbylo z historie Kate Lady, ve vulgárním překladu zpěvači, je velmi zajímavé. Jejich víra byla založena kolem druhu Cicareta lukulenta a jejich cyklu znovuzrození. Nebyl to pouhý druidský kult, byla to celostátní organizace. Jejich členy byly i vysoce postavení členové společnosti. Existují důkazy o jejich vlivu i ve Walesu a Skotsku. Samozřejmě, že před oním nevyhnutelným násilím se neomylná katolická církev, nech mi Bůh odpustí za vyřčení těchto slov o jeho jediné pravé církvi na této zemi a tak dále, pokusila tyto lidi konvertovat. Jenže před kompletním vymazáním kultu Kate Lady z tváře světa, nebývalými akty násilí a použitím anomálních objektů, které by mnozí považovali za nepřístojné či dokonce nemoudré, nech mi rada opět odpustí za tato slova vyřčená proti předchůdci nadace a tak dále, byly populace v některých venkovských oblastech Irska spíše zpěvačské než křesťanské. To je všechno, co víme. Všechno, co zbylo. Zničení jejich rituálů, jejich kultury a jejich dopadu na Irsko a celý svět bylo absolutní. A obdivuhodně úplné. Pochopitelně by tomu tak nebylo poprvé, ale na chvíli se zamyslete nad tím, že tohle se stalo na konci 18. století. Šlo o zoufalý akt rané inkarnace toho, co jsme nyní. Hrubý a tvrdý, to ano, ale nemohu s jistotou říci, že bychom neudělali to samé, když víme, jaké efekty na naši materiální realitu má SCP-3004-1. Samozřejmě, vzhledem k tomu, jak se Angličané tehdy k Irům stavěli, není příliš cynické si domyslet, že se královská společnost radovala z možnosti zničit kulturu a vliv Kate Lady. Jejich zničení bylo tak úplné, že dnes vyhynulý druh Cicareta lukulenta, původně známý jako Cikáda vytrážová, byl pravděpodobně vyhuben kvůli tomu, že šlo o posvátné zvíře tohoto kultu. Vykácení mnoha irských lesů k jejich vyhynutí nepochybně přispělo. Ovšem člověk si musí položit otázku, zda jejich zkáza nepřišla z přímějšího zdroje. Samozřejmě se jedná o pouhou spekulaci. Možná, že toto posvátné zvíře následovalo své božstvo. Rozhodně však lze z této představy usuzovat, jaký strach musela královská společnost a kongregace cítit, pokud se uchýlili ke zničení celého živočišného druhu. Neškodného stvoření příbuzného cikády chlumní. Možná se báli, že bez rituálu by se SCP-3004-1 začalo manifestovat skrze ně. Tato představa není tak hloupá. Mezi vírou a faktem existuje silné spojení. Možná, že i jejich strach by mohl k něčemu takovému přispět. Vzhledem k tomu, že Kate Lady byly ctihodní členové společnosti, se můžeme domnívat, že rezonance jejich rituálu, kterou SCP-3004-1 pocítilo, byla pouhou náhodou. Dle mého názoru není důvod se domnívat, že tato entita je vůbec nějak spojená s Kate Lady a jejich vírou. Myslím si, že to v nich něco vidělo a díky tomu se přizpůsobilo jejich víře. Představte si to jako něco existujícího v místě poblíž naší existence, možná nad ní nebo pod ní. Možná se tam nachází více takových stvoření. Pochybuji, že taková entita by existovala sama. Ovšem nemám žádný důkaz pro toto tvrzení. Díky tomuto opakovanému chování, díky víře a rituálům, byla tato entita schopna interakce s naší existencí. A stalo se tím, co znalo. Rovněž neexistuje žádný důvod, proč bychom si měli myslet, že SCP-3004-1 je zlovolné. Není správné přemýšlet o takové entitě v termínech, jako jsou dobro a zlo. Vzhledem k zaměření víry Kate Lady na život a na smrt, spolu s vyzobrazením smrti Krista, spasitele na kříži, dává smysl, že manifestace SCP-3004-1 byly velmi silné. Entita promlouvala jediným způsobem, který znala. Jazykem krve, dřeva, skla a obětí. Je možné, že brutalita těchto událostí mohla být spojena s tím, jak si SCP-3004-1 vyložilo tehdejší podmanění irských občanů.
Není důvod si myslet, že životy jejich následovníků by pro toto enbitu nebyly stejně důležité jako rituály. Jazyk smrti a znovuzrození cikát, bičování na pranýři vyskytující se v katolicismu, především v době neutralizace entity. To vše ve spojení s rituály Kate Lady mohlo přispět k násilné povaze událostí. Záznamy o reakci věřících při setkání se jejich bohem bohužel neexistují. Jediné, co zbylo, jsou záznamy o jejich zničení. Dovedu si představit, že museli být vyděšeni. Ovšem, možná, aby se uchránili před vlastní zkázu, mohli následovat pokyny entity, ať už jakkoliv cizí. Ovšem znovu, o tomto tvrzení neexistují žádné důkazy. Samozřejmě, je toto pouhou spekulací. Nevíme toho dost na to, abychom se pokoušeli dělat cokoliv jiného, než se postarali o to, aby se to nikdy nevrátilo. Věřím tomu, že bychom se s ničím takovým dokázali vypořádat, vzhledem k našim aktuálním technologiím. Ale je lepší nedráždět spící holva. Bojím se, že nemohu nabídnout žádnou další radu. Kdykoliv vzácně narazíme na něco, co naši předchůdci opomenuli, zaznamenáme to. Zjistíme z toho, co bylo zničeno, co jen můžeme, a přesuneme se k jiným věcem. Následuje aktuální dokument. Subjekt SCP-3004. Kategorie Keter. Speciální zadržovací procedury. Veškeré komunity, ve kterých by mohlo dojít k události SCP-3004, musí být monitorovány kvůli netypickým nárůstům úmrtí a navštěvování bohoslužeb. Pokud bude objeveno, že v komunitě nastala událost SCP-3004, budou všem ovlivněným civilistům podána amnestika. Pro veškerá zranění či smrti způsobené těmito událostmi musí být vytvořen vhodný krycí příběh. V žádném případě nesmí být osoba ovlivněná událostí SCP-3004 zvažována pro zaměstnání v nadaci ani jako zaměstnanec třídy D. MTF Y99 Alter Boys má za úkol odpovídat na události SCP-3004 v jejich průběhu a pokusit se je zastavit, pokud to bude možné. Případy spatření instance SCP-3004-2 musí být nahlášeny teologickému oddělení. Veřejné fotografie SCP-3004-2 musí být označeny jako falešné nebo vymazány, pokud bude třeba. Veškeré instance SCP-3004-2 nalezené v přírodě musí být zničeny, aby se zabránilo budoucím událostem SCP-3004. Od projektu Sightsee Lux nesmějí být prováděny žádné pokusy o sledování instancí SCP-3004-2. Subjekty je třeba zničit dříve, než zmizí. Nebude proveden žádný další pokus o kontaktování SCP-3004-1. SCP-3004-1 bude zadrženo zastavením událostí SCP-3004 a zničením instancí SCP-3004-2. Aktuální zaměření zadržovacích snah se týká omezení efektů událostí SCP-3004, které se již staly. Pokud nebude možné zabránit vstupu SCP-3004-1 do naší reality, bude proveden protokol Damnatio ad Bestias. Popis. SCP-3004 označuje sérii anomálních událostí, které se objevují v katolických, anglikánských a episkopálních komunitách. Události SCP-3004 nastávají bez vzorce, který by je nějak spojoval s populací či jinými kritérii, krom náboženství. Přestože události SCP-3004 se různí a mohou se od sebe výrazně lišit, přítomnost instance SCP-3004-2 u každé události dokazuje jejich spojitost. Události SCP-3004 jsou rituály vynášené jinak neanomálními osobami v náboženských budovách. Přestože se tyto události v mnohém liší od křesťanských metod uctívání, vykazují zapojené osoby velkou neochotu přestat s rituálem, dokonce i v případech, kdy rituál zahrnuje sebepoškozování. Žádná z jiných osob nacházejících se v místě rituálu se nepokusí rituál přerušit, a to ani v případech, kdy jde rituál přímo proti jejich dřívějšímu morálnímu přesvědčení.
Osoby trpící entomofobií nevykazují během průběhu události žádné známky strachu z instancí SCP-3004-2. Úmrtí způsobená událostmi SCP-3004 budou zapsána jako smrti z přirozených příčin, nehledě na skutečný způsob smrti. Přihlížející události SCP-3004 začnou vykazovat nový zájem o svou víru a pokusí se přemluvit své přátele a rodinu, aby je doprovodili na místo uctívání. Následují příklady rituálů SCP-3004. Zabití dítěte s tradičními ranami po ukřižování, ze kterých vylezly instance SCP-3004-2. Instance SCP-3004-2 vylézaly z ran dalších 6 hodin. Násilné odstranění zubů úřadujícího kněze 12 dětmi. Děti a kněz poté začaly zvracet instance SCP-3004-2. Vytržené zuby byly při následném ši podávány na místo hostií. Násilná kastrace všech mužů, kteří dosáhli puberty. Odřízlá tkáň byla sesbírána a rozšířena mezi věřícími, kteří si je dali kolem krku jako škapulíř. Vykastrovaní muži poté začali vydávat zvuky neidentifikovatelného druhu cikády, pravděpodobně druhu Cicadeta luculenta, načež vykrváceli. Instance SCP-3004-2 byly spozorovány, jak z místa odnášejí odřízlou tkáň. Těhotná žena byla vybrána z kongregace a přivedena k oltáři, kde si lehla a porodila více než 60 instancí SCP-3004-2. Instance SCP-3004-2 připomínají vyhynulý druh Cicadeta luculenta, ovšem mají mnohem barevnější vzor na křídlech, než jaký je popsán v dokumentech. Přestože vypadají živě, jsou instance SCP-3004-2 vytvořeny primárně ze dřeva a skla. Aktuálně není jisté, zda jsou instance SCP-3004-2 zodpovědné za události SCP-3004, nebo je tomu opačně. Během událostí SCP-3004 se jedinci SCP-3004-2 zdají být důležitou součástí rituálů. Po skončení rituálu opouští instance SCP-3004-2 kostel a mizí poté, co uletí přibližně 600 metrů. Předpokládá se, že toto zmizení souvisí s návratem jedince SCP-3004-2 k SCP-3004-1, ať už aby jej nakrmil, nebo aby obdržel nové příkazy. Věří se, že SCP-3004-2 funguje jako mechanismus, pomocí kterého SCP-3004-1 sbírá víru, kterou následně konzumuje. Není jisté, proč ve své dřívější inkarnaci SCP-3004-1 nevyžadovalo instance SCP-3004-2. Tato informace je nyní neplatná. Díky projektu SightSeeLux je zřejmé, že SCP-3004-1 vytvořilo instance SCP-3004-2 jako náhradu za druh Cicadeta luculenta. SCP-3004-1 je entita, která ovládá jedince SCP-3004-2 a krmí se za pomocí rituálů SCP-3004. SCP-3004-1 je pistifágní entita úrovně 6, existující uvnitř dimenze, jež se nachází částečně v naší realitě, ale primárně nad ní. Zdá se, že aktuálně není schopné z této dimenze vstoupit do naší roviny bytí, ovšem pokud získá dostatek víry, bude SCP-3004-1 schopno do naší reality vstoupit, což by kvůli brutální povaze událostí SCP-3004 zapříčinilo scénář třídy XK, konec světa. SCP-3004-1 samo sebe vnímá jako božstvo uctívané křesťany. Předpokládá se, že víra křesťanských skupin, především katolictví a anglikánství, spojila s vírou skupiny Caitlidy natolik, že se po jejich zničení SCP-3004-1 začalo krmit vírou jediné jiné známé náboženské skupiny. Pokud SCP-3004-1 vstoupí do naší úrovně reality, bude vynesen protokol Damnatio ad Bestias. Tento protokol zapojí několik objektů třídy Taumil a hromadné použití amnestik s cílem vymazat křesťanství z historických záznamů. Tato akce by teoreticky měla vyhladovět SCP-3004-1, což by vedlo k její neutralizaci. Dodatek.
Od první zaznamenané události SCP-3004 se SCP-2852 přestalo objevovat. Vzhledem k podobnostem mezi anomáliemi se předpokládá, že jsou spojené. Aktuálně byl veškerý personál přiřazený k SCP-2852 převelen k SCP-3004. Následuje záznam Sajcí Lux. Moje jméno je agent Timothy Luterman. Jsem členem mobilní úderné jednotky Sigma 25. Říkám si Ghostbusters. Upřímně, netuším proč. My ze sebe duchy děláme. Omlouvám se. A zrovna střízlivím ze všech těch věcí, co do nás pumpujou, abychom mohli jít do akce. Pořád vidím stopy, víte? Pořád se z toho zpamatovávám. Abych to vysvětlil. MTF S-25 je výsledkem projektu Sightsee, který měl za úkol využít astrální projekci k zadržení zlobivých SCPček. Dělám si srandu. Víte, taková ta místa, kam by se člověk nebo dron nikdy nedostali, a to se v naší branži stává častěji, než byste si mysleli. Projekt Sightsee Lux měl využít technologii Sightsee a ezoterično k tomu, abychom se mrkli na toho velkýho brouka. Předtím, než jsem se do toho pustil, jsem četl složku SCP-3004. Docela šílený věci. Jsou to takovýhle věci, co se vám z nich sevře žaludek a udělá na sobě uzel. Neznáte strach, dokud nejste duše bez těla levitující kolem a uvnitř a nad a pod monstrozitou horší, než cokoliv si dovedete představit. Bylo to docela jednoduché. Nevím, jak to udělali, ale chytili jednu instanci SCP-3004-2. Pustili ji a já ji sledoval. Jako štěnice. Víte, ne jako ten brouk, ale jako to poslouchací zařízení. Uvnitř, tam, kde to žije, je to prázdný. Je tam pouze ta věc a ti brouci. Akorát, že to nejsou brouci tak, jak je vidíte vy. Jsou to brouci, jako je vidí ta věc. Mají spoustu barev a vůbec vypadají jako noční můra Jacksona Pollocka rozmazaná přes temnotu kolem. Ale ona to není temnota. Je to nicota. Ta věc se nenachází nikde. Nedokážu to popsat, ale nebylo tam nic jiného než ta věc a ti brouci. A já. Řekl bych, že tam byla zima, ale to je pocit. Zima je nedostatek tepla, ale tohle byl nedostatek všeho. Na SCP-3004-1 se těžko kouká. Je moc velké. Teprve se probouzí, to mi došlo, když jsem ho uviděl. Znáte to, když se napůl probudíte a ležíte v posteli několik hodin, než vstanete? Nevím, možná mám jenom deprese, ale... To je tahle věc. Zatím nic nedělá. Události SCP-3004 jsou ekvivalent toho, když vymáčknete budík a zíráte do stropu. Nechci, aby se to vzbudilo. Nad tím jsem tam přemýšlel a pak si mě to všiml. V jednu chvíli je to obrovský brouk a potom starý muž. Pak zase cikáda na kříži a potom obarvené sklo a dřevo táhnoucí se do nekonečna. Je to příliš věcí najednou. Jako koukat se na všechny slajdy v prezentaci naraz. Všechno se to překrývalo. Bolelo se na to jenom podívat. Potom to promluvilo. A všechno zabolelo ještě víc. Co si musíte uvědomit je, že se s těmihle věcmi nedá mluvit slovy. Nemůžete s nimi vést konverzaci. Místo toho na vás hazí myšlenky a koncepty a vy si musíte odfiltrovat všechny ty bordely, abyste se dostali k něčemu zajímavému. Potkal jsem pár entit, co si chtěli povídat, ale tohle bylo něco jiného. Tohle bylo moc. Myslí si to, že je to Bůh. Nejen takhle nějaký Bůh, ale ten Bůh. Bylo to šťastné, že mě to vidí, ale já jsem s tím nechtěl mít nic společného. Byla to samá krev a zuby. Vidí to, co máme a v co věříme. Myslím, že si to myslí, že nám dává přesně to, co chceme. Mám pocit, že to nerozumí metafoře.
nerozumí tomu, že se nechceme nechat vzkřísit. Zeptalo se mě to, jestli mi to chybělo. Nemyslím si, že jsme to kdy neutralizovali. Ale možná, že jo. Ale když to usnulo, asi to upadlo do hibernace. Nebo se to znovu narodilo. Možná to nakladlo vajíčko a znovu se to zrodilo. Možná se to vrátilo a teď si to myslí ještě víc, že je to cikáda. A když se to vrátilo a znovu to vytvořilo ty brouky, vlastně nám řeklo, že nemáme zač. Vím, že to není úplně v protokolu, mluvit s těmi věcmi, především s něčím takovým. Ale zkusil jsem tomu říct, že to nechceme. Že nám tím ubližuje. Nemyslím si, že mě to slyšelo. Myslím, že to nechtělo slyšet. Mám pocit, že se to usmálo a potom to otevřelo ústa. Těžko se to popisuje, ale bylo to jako, kdyby se otevřela duha. A uvnitř ní byly barvy, které jsem nikdy předtím neviděl. Kdybych měl tělo, asi bych si nadělal do kalhot. A potom jsem byl u přijímání. Padal jsem do jeho tlamy. Byl jsem i kostelní víno. Vzalo mě to a krmilo se. Padal jsem do nekonečna. Cítil jsem tolik bolesti? Nebyla to ale popsatelná bolest. Bolest duše. Zkoumalo mě to, hledalo to nové věci. Myslím, že tam toho moc nevidí. Jako kdyby se to koukalo na televizi se špatným připojením. Tak rádo si mě to přečetlo. Cítil jsem, jak ochutnává vzpomínky na mou první přítelkyni. Jak se zakusuje do mých 10. narozenin. I to, jak hltá každou mši, na které jsem kdy byl. A já byl na hodně mších. Studoval jsem teologii, víte? Možná proto mě na tenhle úkol vybrali. Netuším, proč je ta věc sama. Ve zprávě otce Clarka stálo, že tam těch věcí bude víc. Ale nic jiného tam nebylo. Bylo to příliš velké na to, aby tam bylo i něco jiného. Jenom samý čas a prostor. Myslím, že jsem to jenom nakrmil. Asi se to jenom dobilo. Nevím. Vím jenom to, že bychom tam neměli posílat nikoho dalšího. S ničím takovým se nedá mluvit. A nevíme toho dost. Nechoďte tam. Nechceme, aby se ta věc dozvěděla ještě víc, než už ví. A že už toho ví hodně. Víte, čeho se bojím nejvíc? Že jestli to není Bůh, tak se jim to možná stane. Věří si. A nic jiného tam není. Díval jsem se. Nic jiného tam nebylo. Následuje záznam o většinovém rozhodnutí ohledně protokolu Damnatio ad Bestias. Za celou tu dobu, co pracuji u etické komise, jsem se vždy snažil držet se morálních zásad mé víry. A je velmi obtížné být katolíkem jako nadace, tak mimo ní. Ne, že by bylo obtížné dodržovat zásady víry, nebo obtížné věřit. Jde o to, že se snažím mít víru v něco, co vím, že v minulosti způsobilo hodně utrpení. Občas je to velmi těžké. Protokol Damnatio ad Bestias nám dovolí se očistit. Ale křesťanství a všechno, co vytvořilo, co způsobilo, bude pryč. Nelíbí se mi ta představa. Přál bych si, aby to mohlo být jinak. Ale události SCP-3004 se stávají stále častějšími. Jestli ten brouk vystrčí hlavu z hlíny, budeme ho muset vytrhnout i z kořeny. Nedá se odhadnout, co se stane. Nevíme, jestli přestaneme existovat, nebo jestli si jenom nebudeme nic pamatovat. Nevíme, jestli
něco tu prázdnotu vyplní. Nebo jestli vytvoříme svět s velkou mezerou. I tak je to lepší, než to, co se stane, pokud nic neuděláme. Cikádí bůh se blíží a nezná rozdíl mezi životem a smrtí. Metafora a přirovnání se v místě jeho existence nedají přeložit. Jedna moje část si malicherně užívá to, co té věci děláme. Existuje malá, nepatrná šance, že tahle věc sežrala mého pána. Samozřejmě by to nemohl být můj bůh, kdyby ho to mohlo sníst. Ale lidskost ve mně volá po krvi té věci, která ho zabila. Vyhladovíme ji. Fáze počátečního testování skončila. Protokol Damnasio ad Bestia započne, jakmile to bude možné. A abychom zastavili toho požírače boha, předhodíme jednoho ze svých lvům, aby byl roztrhán a aby sám trhal. Bude zatracen a sám zatratí. Věčný zámek lidstva, který zamezí jakékoliv víře, která by se byť jen trochu podobala tomu, co ta cikáda požírá. Abych to vysvětlil méně poeticky. Našli jsme vhodného kandidáta. Katolického ohýbače reality. Etické zásady nám nedovolují dostat někoho do takové situace bez toho, aby si to sami zvolili. Aniž by věděli, co se jim stane. A on to přijmul. Říkají, že lvy jsou nádherní. Je to 12 strojů. Každý z nich tím nejpokročilejším technoeskatologickým zázrakem. A opravdu vypadají jako hladoví lvy. Ovšem, z černého uhlíku a lesklého kovu se světly všech barev duhy. On mezi ně vstoupí a oni otevřou jeho mozek, jeho mysl. Veškeré křesťanství, všechno, co zná i co neví, bude vymazáno. Bůh nám poslal Ježíše, svého jediného syna, aby trpěl a zemřel na kříži. A my, nadace, předhodíme jednoho z našich lvů na věčnost, abychom odstranili vše, pro co zemřel. Věčné utrpení pro smazání jedné oběti. Není to férová cena. Ale to by nebylo nic. Svatý otec, jak jste možná slyšeli, nedávno povolil další způsob, jak se stát svatým. A to zemřít pro záchranu jiných. Tohle není mučednická smrt. To znamená zemřít pro víru. Tohle je věčné umírání pro celé lidstvo. Všechno, co bylo a co kdy bude. Bude to poslední a největší svatý a nikdo si ji nebude pamatovat. Než jej věční lvy sežerou. Pamatujte si svatého Judu Zatracence. Val proti temnotě. Doufejme, že příští svět bude lepší. Nechť mi Bůh odpustí, pokud je to hřích. Pak schořím spolu s posledním svatým. Konec záznamu.